akce. Nahlas, nahlas. Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás z italského střediska Passo Natale a Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás v italském středisku Passo Natale. Máme tady jedinou instruktáž, jak postupovat při mírném zavalení spamem, nikoliv snad lavinou. Takže, akce 1. Jste pod lavinou, neboli spamem. Jste zavalení. Lavina padá a padá a padá. Představte si, že náš instruktář Jirda je celý zavalen. Ale úplně celý. Míra se nám celý zavalil touto neuvěřitelnou lavinou, která ho možná i udusí. Ale Míra ví, jak se z této situace dostat. Mirku, jak byste postupoval? Nemůžete se hýbat absolutně ničím, jo? Jediné, co se mi v tuto chvíli hýbe, jsou dva orgány. A to je jazyk, to je ten první. A ten druhý to vám nebudu říkat, co to je. Takže, první věc. Teďka to stopnu kuku. Ano. Zeptáme se publika, co si myslí, že je to druhý orgán. Takže třeba vy, Pavle, co si myslíte, že je druhý orgán, který momentálně si může pohybovat? Já bych si typl palec v nohy. Ano, správně. Otázka za 10 000. Jdete do dalšího kola. Takže Mirku, odluštili jsme váš druhý orgán. Byl to levý palec u nohy. Přesně tak, ale... Na pravé straně. Přesně tak, bohužel... Proto postupujte dál. Ano, ano. Bohužel palcem se jakoby... Máte ho v botě přece jenom, že jo? Lavina vás nevyzula. To není jako na motorce. Takže ten vám nepomůže. Jediná další věc, kterou jste schopni vystrčit z těla a v podstatě prohrabat se lavinou, je jazyk, váš jazyk, jo? To je strašně důležitý orgán. Mirku, ukažte prosím vás divákům jazyk, ať vidí názornou ukázku vašeho jazyku. Nevidím. Tak to bylo neviděné. Toto se dlouho ještě viděl. Dámy a pánové, jste svědky toho, co normální hněvotnický divák nemohl nikdy vidět. Jste svědky Mirkového jazyka. Takže, důležitá věc, je potřeba zjistit, kterým směrem máte kopat. Takže tudíž v první řadě si musíte tím jazykem udělat prostor. Jo? Takže já vám předvedu názorně, jak se to dělá. Počkej, si zaostřím. Lavina. A Mirek už je z části skoro venku. Mirku, teďka jste určitě udělal dost velkou díru na to, abyste mohl pokračovat dále. Co budete dále, prosím vás, dělat? Přesně tak. Už tady máte dostatečný prostor před sebou a nejsem v šoku? Trochu? Jsem naprosto v šoku, ale proto když jste v šoku, tak se vám spouští hleny. Je potřeba hleny nashromáždit a plivnout před sebe, jo? Předvedu. Mirku, kam šly vaše hleny? Hleny šly tam tím směrem a klesaly... Typoval bych severozápad. Přesně tak. To v tuto chvíli ale samozřejmě netušíte. Klesaly dolů, logicky, přitahovala je zemská gravitace. Tudíž vy musíte kopat opačným směrem, než klesaly vaše sliny. Kopat v tuto chvíli nazývat kopáním jazykem je trošku nesmysl. Nicméně pokusíte se o to. Takže kopete. Mirku, kam hážete zrovna ten sníh? Za sebe? Sníh částečně můžete polikat, rozpouštět v ústech a posléze buď močíte, nebo normálně vylučíte ústy, jo? Za malou chvíli už budete mít dostatečně velký prostor před hlavou, takže mlátíte hlavou, až máte o hodně víc prostoru a v tuto chvíli můžete, předpokládám, že čeká už jeden z posledních kroků. Jo, to už jsme těsně před cílem, asi tak 2,5 hodiny. Prosím vás, hlavně snažte se udržet co nejvíc klidu. Dýchejte plynule, nestresujte se, je to zbytečný, stejně vám nikdo nepomůže, jo? Takže musíte se sami na sebe spoléhat, jo? Takže pak už tou rukou můžete ten sníh, jo, a už jste skoro. Už máte skoro vyhráno, už to jde, už to tady fičí, tak. No a... Ale to zasypává, vole, ještě je teplák. Lavina, Mirku,
co byste dělal v případě, že by se lavina opět spustila? Samozřejmě, můžou nastat opětné sesuvy. V tuto chvíli neustále pokračujete stejnými úkony od začátku. Jo? Takže opět. Jazykem. Pokračujete neustále hlavou. No a přeskočíme tady to nekonečné hrabání. A v podstatě se prohrabete. A... Pane Miroslave, chtěl bych se jenom zeptat. Přece jenom si kladu otázku, v takové situaci může být možná i mírně nervózní. Dáváte najevo takovou nervozitu? Pozor, ano, nervozitu. Samozřejmě může propuknout. Já vám ukážu, jak nervozita vypadá. Je to zejména vidět na očích, jo? Počkej, zastřím si. Můžeme? Můžeme. Tak toto typu, že jste velmi, ale velmi nervózní. A je důležité hluboko dýchat a uklidňovat ty oči. Myslíte si, že je ještě jiný způsob, třeba zpíváním nebo něčím takovým? Ne. V žádném případě nespívejte jedině v duchu. Jedině v duchu, protože pokud budete zpívat nahlas, je možné, že uvolníte další lavinu a navíc si vydýcháváte potřebný kyslík hrabání. Kámo, pozor, na scénu se dostávají záchranářští psi. Pokud najednou v lavině ucítíte nebývalé teplo, močí na vás záchranářští psi a to už je dobrá cesta. A je to tady. V tuto chvíli Máte vyhráno. Jste vysvobození. Dámy a pánové, děkuji moc za pozornost, to byla krátká reportáž tady z italského střediska Passovota, ale Evian Corda, televize Nova. Srdce z duší.